Zdar, co lidi, vítám vás u dalšího šíleného vlogu. A dneska vám ukážu, že jsem si pořídil mega superovou věc. Už v říjnu, koncem října jsem si pořídil iPhone 16 Pro. A má to vymakaný foťák. Koukejte, jak to zaměřuje. Oh shit, a ještě mám to postraní. Věcičku. Wow, až do 2015. A tady mám krabičku, dokonce od toho iPhoneu. A tady mám ještě minulej ten 15 Pro, jenomže zas ten se dal mámě, takže mám tady tu 16 Pro a stálo mě to 35,5. Jenomže jsem měl slevičku, protože jsem si to kupoval ještě s pojištěním proti krádeži a rozbití. Takže je to vymakaná věcička. A tady je můj šílený. Tady máme výhled na lidi. Dejte odběr! A teďka se natočíme ještě jeden záběr. Natočíme si záběr na mýho kocoura, který se radši schoval. Kde zase je? Tí hajzle malý. No. Se pak budu sem dělat do dalšího bytu. A ono je výhodou toho telefonu, že to má i to postranní tlačítko, jak to zaměřuje ten zoom, což je fakt mega super. A on ho měl naštěstí ten známej v iStyle, co tam pracuje, že tam měl ten iPhone, nevěděl se, že ho neví tak brzo, a když ho tam dropli, že už mají tu 16 Pro bílej titan, tak jsem se tam hnedka nasprintoval a šel jsem pro to. Ale vyplatilo se to, kámo. Tyjo, jak to má obrovský foťák. Je to z titanu, až ten mám MagSafe kryt. Takže se slovami loučím u tohohle videa. Krátkýho. Bohužel teďka nemůžu pít nějakou dobu. Ale budou taky další šílený videa. Takže čus, mějte se hezky. Pa, pa!